998 999 tisíc. Teď ještě musím přelézt tuhle zeď, hop, a nokautovat tohle týpka, bam, paráda. Vítej v armádě. Yes, já jsem to zvládl. A právě letím splnit svoji první misi. Jo, měl by to být někde tady. Oh, au, přistávat ještě moc neumím. O co se jedná? Hned z něj dostaň informace. Řekni, co víš, hned. Nic vám neřeknu nikdy. Říkám ti, řekni mi, co víš, dělej, jinak budu střílet. Ne. Přitvrď bouchala. Dobře, pane, co víš? Za to může zlý vědec, chce všechny zničit. Vidíte, pane, zvládl jsem to. Tak teď hned toho zlýho vědce najdi a přiveď ho sem. Ano, pane, jdu na to. Rychle, rychle, nasedám do auta a jedu tam. Nemůže nikomu ublížit. Podle informací by měl být u přehrady, ale nevím, proč zrovna u přehrady, jako jak může přehradou někomu ublížit, to chce nechat odpálit, nebo to snad ne, zas takovej blázen to není, doufám. Ha, jdeme na to, mušílený plán, všechno to naliju do té vody, je na to ostatní vypijou, přesně podle plánu, tak mělo by to být všechno. No tak, kde je ten vědec, já ho tady nikde nevidím, to bys tak kecali, že u přehrady, nebo co jako? Počkat, já už ho vidím. Co tam dělá? On něco nalívá do vody? Hned to nech. Říkám ti, hned to nechej. Ne, já tam vyliju všechno. Ničeho nenechám. Uhaha. Proč nepřestal? Říkám ti, hned to nech. Kde je tady? Tak. Už tam nic nevylije. Paráda, já jsem se ho zbavil. O můj bože, on jako spadl do té přehrady, musím ho rychle vytáhnout. Tak, teď už nikomu neublížíš. Já už jsem svůj úkol splnil. Všichni to vypijou. Buď už ticho, jak jako to všichni vypijou, co to říká za nesmysl? Počkat, ne, z téhle přehrady je zásobována pitná voda do města. O můj bože, co tam jako nalil, rychle musím jít dolů a říct lidem, ať nepijou vodu z kohoutku. Když by se jim mohlo něco stát, to snad ne. Kež bych to mohl nějak zastavit, ale já nemám jak. Doufám, že jsi jenom dělal srandu, že tam nalil nějakou, já nevím, nějaký barvivo, aby tu vodu obarvil třeba. Můj bože, rychle, jedeme dolů. Nikdo nepíte vodu z koutku. On tady mě neuslyší, musím přijet k ním. Co by tam tak jako mohl nalít nějaký jed, aby všechny otrávil? To by bylo hrozný, kdyby něco takového udělal. Haló? Pil už někdo vodu? Co tady dělá? Proč tady ti lidi chodí tak divně? Pil už tady někdo vodu? Nepíte nikdo, prosím vás, vodu z koutku. Pane, jste v pořádku? Co ten týpek jako proboha dělá? Pane, jste v pohodě? Voda. Co se to s nima stalo? O můj bože, co jako dělají? Ne, proč jde za mnou? Oni pili tu vodu z kohoutku, to snad ne. On tam nalil nějaký jed, co promění všechny v zombíky, to nemyslíte vážně. Co se tady děje? Nepijte už nikdo vodu z kohoutku, musíte hned přestat. Pane, odstupte. O můj bože, on je nesmrtelný. To snad ne. Co budu dělat? Musím to jako správný voják zastavit. Rychle to jdu říct ostatním. Tohle vůbec nevypadá dobře. Jako já ty zombíky můžu sejmout, oni se stejně pořád noží. O můj bože, jedem rychle. Ten zlej vědec je fakt extrémně zlej. Tu vodu už vypilo asi moc lidí. Pane, máme velký problém. Toho věce se mi podařilo najít, ale nedopadlo to vůbec dobře. Fakt se bojím, jak tohle skončí. Co se stalo? No, takže přesně to bylo tak, že já jsem toho věce našel. Viděl jsem, že nalívá prostě do přehrady nějakou tekutinu. Počkat, tekutinu, ne, to... Ne. On to tam už nalíval, když ho viděl. Jo, nalíval a postupně to tam nalil úplně všechno. Pak jsem ho zastřelil, chtěl jsem ho zastavit dřív, ale dřív to nešlo. No dobře, a co ta tekutina jako dělala? No ta tekutina, nevím to na 100%, ale jakmile jsem jel z přehrady pryč, tak už prostě běhali všude zombíci, ta tekutina si proměnila prostě lidi v zombíky. To snad ne, co budeme dělat? Pane, měli bychom to říct ale tam. Vůbec nevím, co můžeme dělat, musíme se těch zombíků nějak zbavit, než všechny zabijou, ale oni se strašně rychle množí. Ale bouchá, volat jim je nebezpečné. Tady ti předávám balíček. Doruč ho na tajný ostrov. Tady je lokace. Ale pozor na zombíky. Jasný, rád to udělám cokoliv, aby jsme zastavili tu zombí nákazu. Vem si stíhačku. Jasně, už jdu na to. Rychle, běžím, musím to doručit co nejrychleji. Stíhačku bych tam měl být fakt docela dost rychle, je to přece jenom nejrychlejší letadlo, co existuje prakticky. Tak, jdeme dovnitř a odlítáme. Nějaký tajný ostrov říkali, co to mě zajímá, kde to je, já jsem na žádném tajném ostrově nikdy nebyl.
OK, je to tady tímhle směrem, když tady je jenom moře. Co to je jako za ostrov a komu to mám vůbec doručit? Co to je za lidi, že musí žít v nějakým tajným ostrově? To jsou asi nějaký mega důležitý lidi, proto jsou asi na ostrově, aby je nemohli nakazit ti zombíci. To by dávalo celkem smysl. Rychle letíme! Tak, ten ostrov je tady. Já jsem nad tím ztratil kontrolu. Ne! O můj bože, to jsem ani nevěděl, že armáda má takovýhle tajný ostrov. Rychle, musím to doručit, není čas ztrácet čas, máme strašně málo času. Ta nákaza se hrozně rychle šíří. Dobrý den, pane. Hele, co tady chceš, mladý? Já musím někomu, nevím komu, nějakým důležitým lidem doručit balíček. Poslal mě generál. Hele, hochu, to by mohl říct úplně každý. Musíš projít testem armádním, abych se ověřil, že jsi doopravdy členem armády a nechceš nikomu ublížit. Ano, rád ho splním, jak ten test probíhá. Takže za prvé mi ukáž, jak vylezeš tady nahoru na tu stěnu. Tady na tuhle, jo? No tak se koukejte, pane. Hop, počkat, to byl fail, já to zvládnu. Já jsem fakt členem armády. To je hrozně vysoký, vylezu prvně tady. A teď, jsem tady, koukejte. Teď mi ukáž 10 kliků. Tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mám to. Dobrý. A teď mě napal takovou, abych spadl na zem. To nemůžu udělat, pane. Dělej. Tak jo. Bum. Stačilo? Dobrá. Tak běž. Tohle byl docela divnej test. Tak, měli by být tady pánové. Dobrý den. Já vám nesu balíček důležitý. Dobrý. O co se jedná? Předej ho. No, tady máte. Jedná se o zombie nákazu. Začíná se šířit městem. Zombie nákaza. Dobře, děkujeme za info. Budeme to muset nějak zastavit. Ozveme se vám s nápadem. To by to velký problém, ale my to nějak zvládneme. To doufám. To by mohlo dopadnout hodně špatně. O můj bože, tohle je fakt zajímavá zkušenost, takhle doručovat tajný balíčky. Co tady pořád seš? Padej, řešíme přísně tajný informace. A přesně tak. Ano, pánové, tak já už jdu zpátky. To jsem rád, že jsem mohl takhle pomoct. Třeba díky mě se nákaza zastaví. Každopádně já jsem přišel o stíhačku. Hele, mohl bych si půjčit nějaký letadlo, já se musím dostat zpátky. Není problém. Dobře, moc děkuju. Ty, o čem poletím, co by mohlo být tak nejrychlejší? Asi tady tohle, to vypadá hustě. To mě zajímá, jak se ta nákaza rozšířila mezi tím, co jsem byl na tomhle ostrově. Odlítáme! Konečně jsem tady. Ty, co se s tou základnou stalo? Co se tady děje, jestli se můžu zeptat? Zombie apokalypse je tady, bude to tvrdý. Jak jako zombie apokalypse, ono se jim to asi nepodařilo zastavit. Oh, můj bože, tady jsou úplně všichni, tady jsou nějaký léky. Co se tady děje? Je tady někde generál? Oh, můj bože, toho se mi tam vůbec nelíbí, začínám se docela bát. Bouchale, vítej zpátky, předal jsi to. Ano, pane, všechno jsem předal. Bohužel se ta nákaza hrozně rychle šíří. Hele, rychle běž za ostatníma. Právě jsme tě vyslali do města. Jděte tam na to dohlížet. Ano, pane, dobře. Asi tady je sraz. To mě zajímá, jak to tam teď vypadá. Takže jste připraveni jít chránit naše město? Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Jste připraveni obětovat život za naše spoluobčany? Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Ty lidi, to vypadá dost nebezpečně. Tak jo, nasedejte do auta a jedeme. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Já si beru tohle auto. Tak, ještě se může jeden na jeden. Rychle, ať jsme tam první. Tohle bude fakt těžký. Jo, to asi bude, ale děláme to pro dobrou věc. Docela to zatím zvládáme, žádný zombici tady nejsou. Dohlížíme na to, jo, musí tady být tanky, musí tady být armáda všude, ale aspoň ti lidi můžou žít normální život. Zatím tady ti hnusný zomboši nejsou, ale trošku se bojím. Klidu, já si myslím, že to bude v pohodě. My to zvládneme a porazíme tuhle zombie apokalypsu. Doufám, že tady není nikdo z těch lidí zombík, jinak bych se o to postaral. Hele, nejsi zombík? Ne. Dobrý. Tyjo, já teda už asi půjdu pro dnešek domů, já už jsem v práci 12 hodin. Nebude to vadit? Klidně běž. Dobře. Ještě se tady zajdu rozloučit s kolegama. Je tady fakt strašně moc členů armády, aby jsme to vůbec uhlídali. To by mě zajímalo, jak to vypadá v jiných čtvrtích města, kde nejsme. Konečně jsem po tak náročném dnu doma. Půjdu se asi na chvilku zaplavat. A pak půjdu spát. To snad není možný. Ta zombie apokalypsa se úplně vymula kontrole. Hned volám Bouchalovi.
Musí sem přijet, je to jeden z našich nejlepších chlapů. To je taková pohodička, kdo mě to otravuje? No, kdo volá, dobrý den. Ale Bouchale, hned jeď vyzvednout prezidenta na letiště, ta zombie apokalypsa se úplně vymknula. Jak jako se vymknula, když, můj bože, já jsem odcházel, bylo to v pohodě. Pojedu na základnu, půjdeme ho potom vyzvednout. Plni se. Ano, pane, už jedu. To ten týpek jako přehání, nebo, můj bože, kolik je tady zombíků? Kolik je tady zombíků? Rychle, rychle, jdu na tu základnu. Tak tohle to ne, tady je snad každý zombík. Pane, už jsem tady, ta zombie nákaza je úplně všude. Jo, to je, hned jít na letiště vyzvednout prezidenta. Právě sleduju zprávy, to je hrozný. Snad to ještě dokážeme zastavit. Ano, pane, já doufám, že jo. Tak jedem, snad se prezidentovi nic nestane. Nasedejte, borci. To snad ne, mě ty zombie si sežrali manželku. Musíš za to zaplatit. O můj bože, co, že ti sežrali manželku? Tak tohle je docela extrém. To teď vždy dá další letadlo nebojovat se zombíkama. My nemáme ale ve městě žádnou základnu, to se pak těžko bojuje. Naštěstí letiště je pořád bezpečný a tady zombíci nejsou. Prezident by už měl být tady, vypadá to, že jo, letadlo tady. Je? Zajímá mě, kam ho mám jako odvést. To je divný, že to chtějí po armádě, aby ho odvezla, ne po nějaké jeho ochrance. Asi je tahle situace už fakt mega špatná. Tady je tolik sekuritáků. Pane prezidente, to já vás vezu. Nasedněte si. Ano, kdo mě veze? Nebojte se, dámy a pánové. Počkejte, jenom tady uklidím novináře. Nebojte se, dámy a pánové, situaci máme pod dohledem. Nikomu se nic nestane. Ale dávejte si pozor na zombíky. Tady je armáda. Bohužel s váma borci dneska nejdu, mě odváží armáda, to je mnohem líp zabezpečená. Pane prezidente, vítejte, kam to bude? No, do mýho domu, do prezidentského paláce. Jasně, tak si nasedněte. Tyjo, prezidenta jsem ještě nikdy nevezl. To, co se děje s těma zombíkama, je úplně hrozný. Ano, pane prezidente, to je? Myslíte, že to dokážeme nějak zastavit? To jsou přísně tajné informace, to ti nemůžu říct. Dobře, no tak jedem. Prezidentský palác je úplně nahoře na kopci přes celé město. Tady jsou úplně všude zombíci. Tady je zombík. To snad ne, tady je další. To bude strašně nebezpečná cesta. Oni jsou fakt úplně všude. Uhněte, vezu prezidenta. Nemůže se mu vůbec nic stát. Kolik jich tady je? Tady jsou zombíci, oni jsou i v těch autech. Tak ta nákaza se úplně vymkla kontrole. Pozor, uhněte! Nikdo nebude ubližovat panovi prezidentovi! Tak, to jsou všichni zombíci, tohle je konec světa, to už asi nepůjde zastavit. Tak a jsme tady. Pane prezidente, můžete si vystoupit? Dobrý, no nic, ale já jdu dolů, do bunkru. Vy asi počkejte tady, nebo pojďte se mnou, můžete počkat před dveřma, ať se cítím víc bezpečně. Ano pane, tak jo, tak jdeme. Takže takhle to vypadá pod tím prezidentským sídlem. O můj bože, tady jsou všude zbraně. Už jsou hodně dobře připraveni na to, co se děje. No nic, ale tak já tady jdu něco probrat, pak mi budu potřeba hodit zpátky. Ano pane, nebojte se, budu nenápadně poslouchat. Jo, tak už jsem tady, omlouvám se za zpoždění. Není problém, tak máte nějaký nápady? No tak rád bych řekl, že největší problém, co je, že nemáme základnu ve městě. Nákaza se šíří městem, zombíci jsou tam extrémně rozmnožení a my tam nemáme žádnou vojenskou základnu, odkud na to dohlížet. Jo, jako to je velký problém. Myslíte si, že je vůbec šance nějak tu zombie nákazu zastavit? Myslím si, že ne. No pane, to fakt nevím. Těžko říct, možná když pro to něco uděláme, tak jo. Když poslali jsme armádu, zbraně, všechno a ty zombíci se hrozně rychle šíří. No, já fakt nevím, co máme dělat, ale ta základna ve městě je dobrý nápad, ale kde bychom ji jako mohli udělat? Základna ve městě, to by mohlo být u mě v baráku, pane prezidente, já se moc omlouvám, že vám do toho skáču. Co si to dovoluješ? V klidu, co je Bouchale? No vy jste říkal o té základně, u mě doma by klidně mohla být vojenská základna, mě by to fakt nevadilo. Tak dobře, tak ji uděláme tam, o tam budeme mít dohled na celé město. Jo, jako já bydlím kousek od města, tam budou moc parkovat vojáci a tak to bude podle mě dobrý. Já ty zombíky chci fakt zastavit. Paráda. Koukejte se na to, tady jsou všude zásoby zbraní. Celý mu barák je obklopený tankama. Tak tohle je hodně cool. A tady jsou všude přistátý armádní helikoptéry. Takhle bychom tu situaci mohli zvládnout líp. Hele Bouchala, na benzínce jsou ještě nějaký lidi, co nejsou nakažení. Potřebuji, aby si jel zachránit. Jasně, já to zvládnu, jedu tam. Vem si to větší auto radši. Jo, tady tohle, jako tam se vleze hodně lidí. Ty, nevím, kolik jich tam je, doufám, že co nejvíc. Oni jsou tam prý zabarikádovaný
parkování vevnitř na benzínce. Tam se ještě zombíci nedostali. Snad nedostanou zombíci mě po cestě. Jak ta situace zatím vypadá? Je tady hodně zombíků, to všichni jsou úplně zombíci. Oni ti zombíci prostě řídí auta. To jsou úplně vyví. Oni by umí zombíci řídit auta. Tady jsou všude úplně zombíci. Koukněte se na to. Neběhejte po mně, zombíci hnusní. O můj bože. Fuj. Všechny tady srazím. Musím se co nejrychleji dostat do té benzínky. Kolik je tady zombíků? Kolik je tady zombíků? To snad ne, to snad ne. Ta lápochlebce se vymkla kontrole. Podle mě to už nemáme šanci zachránit. Uhněte hnusní zombíci, mě nezastavíte. To je úplně na nic, ta situace je úplně špatná. To budu muset říct vedení armády. Benzínka je tady. OK, oni se takhle zabarikádovali, aby se tam ty zombíci nedostali. Musím fakt rychle a nenápadně. Oni jsou úplně všude. Tady je záchrana, počkejte. Tak, odklidím to. Jste všichni v pořádku? Ano, jsme. Prosím, odvez nás odsaď pryč. Prosím, tady jsou všude zombíci. Všechny nás chtěli zabít. Nebojte, tady už jsem v bezpečí. Počkejte, zkontroluji situaci okolo, můžete asi. Můžete nastupovat do auta, pojďte rychle. Nasedejte rychle, než si nás někdo všimne. Odvezuje na tu základnu, tam budou v bezpečí. Tam to chráníme rychle, všichni si nastupte a jedem. Paní, no tak, nemáme moc času, zombíci jsou úplně všude. Dobrý, můžeme jet. Ta situace je úplně na nic. Tak a jsme tady. Už jste všichni zase v bezpečí. Hele, Bouchale, musíš rychle na vojenskou základnu. Vymklo se to kontrola. Potřebuju posil. Jasný, hned tam letím. Pane, co se děje? Hele, zombíci, útoří přímo na nás. Vem si zbraň a běž ostatním pomoct bránit naše hranice téhle základny. Ano, pane, splním, ale není to dost riskantní. Musíš. Z toho města se množí pořád víc a víc zombíků. Dobře, pane, jdu na to. Kolik tady těch zombíků jako proboha je? O můj bože, musím je všechny sejmout. To je hrozný, tady je úplně tuna. To je dokonce zombí nějaký, co to bylo. Tak, potřebuju posily, já to tady nezvládám. Tady je hrozně moc těch zombíků, já to vůbec nedávám. Tak, paráda. Ono je nejhorší, že oni znova pak vstanou. I když je sejmu jednou, tak oni znova vstanou a chodí furt další a další. Tohle není dobrý, to nemůžeme nikdy. No, jestli se budou pořád množit další zombíci, tak nám dojdu za chvilku zásoby zbraní a munice. Au, nějaký zombík mě srazil. Maso. Já žádný vaše maso nebudu. Tak, sejmu další zombíky. Zase mě někdo srazil, to je hrozný. Tohle se vymyká kontrole, já už to prostě nezvládnu dál bránit. Těch zombíků je hrozně moc. Musím jí říct velitelovi, že takhle to nejde, že ten problém musíme nějak jinak vyřešit. Pane, mám pro vás špatnou zprávu, ty zombíky prostě už nejde zastavit, jich je hrozně moc. Přesně jak jsem si myslel, s tím už nejde nic dělat. Budeme muset vymazat město z mapy. Jak jako vymazat město z mapy? Letadlo s bombou je připraveno, pane. S jakou jako bombou? S atomovkou. Musíš to hodit na město a všechny ty zombíky zabít. Bouchala, udělej to. Já? Kde je jako to letadlo? Na přistávací ploše. Jdi na to. Dobře, pane, splním váš rozkaz. Tyjo, chudáci zombíci, ale jako jsou to jenom zombíci, musím to udělat. To letadlo je tady. Za tohle mě určitě povýší, když se mi to povede. Já prostě zbavím tenhle světě hnusných zombíků. Tak jo, letím tam. Doufám, že už evakuovali všechny normální lidi a že už tam jsou fakt jenom zombíci, protože jinak to bude docela dost velká pohroma. Musím letět přesně nad střed města, abych sejmul úplně všechny ty zombíky. Potom už se nebudou šířit a i naší základnu nechají na pokoji. Tak jo, myslím si, že to můžu odpalovat. Bomba připravena, můžeš to pustit. Dobře, vypouštím bombu za 3, 2, 1, teď! Ta bomba už padá. A rychle letím pryč, lebo extrémní výbuch, mám asi jenom 10 sekund. Svůj úkol jsem splnil. Bouchale, dobrá práce. Už se tam můžeš jít podívat. Za tohle si zasloužíš určitě like. Dejte mu všichni like, lidi. Jo, tak ať mi dají like. A co se jako s tím místem stalo? Uvidíš sám. What? Tady jsou všude jenom takovýhle krátery. Ta bomba byla fakt silná. Ale zombíku jsme se asi zbavili. Za tvoje činy seš povýšen. Yes, lidi, my jsme to zvládli a zastavili jsme tuhle zombie apokalypsu. Být v armádě byl fakt těžký. Kupte si můj boží merch.